Ráda bych vám představila vhodné pracovní křeslo, které můžete využít jak v práci, tak i doma. Křeslo je nastavitelné jak výškou, tak i opěrka pod zády. Dále máme nastavitelné područky pod rukama. Ruce by měly být v pravém úhlu. Nohy by měly spočívat na podložce, chodidla na zemi, kyčelní kloup je výš než koleno. Napřímené záda, napřímená krční páteř, tak, abyste nezaklánili hlavu. Dále jsou pomůcky, které můžete podkládat pod záda. Podhrudní páteř, podbederní páteř, máme i polštářky, které můžete dát pod hýždě. Ukážeme si nastavení monitoru. Monitor by měl být ve výšce očí. Důležité je také osvětlení, abyste nepracovali ve tmě. Máme zde vertikální myš, která vám ruku nastavuje do roviny, tak, aby se kosti nekřížily. Ruka spočívá v pravém úhlu. Gelová podložka pod myší je jako izolační, abyste neměli ruku položenou na studené desce, a je to proti karpálním tunelům. Máme i gelovou podložku před klávesnicí, také výborná tak, aby vaše zápěstí drželo v rovině. Při sedavém zaměstnání doporučuji každou půl hodinu udělat si minutový trénink, kdy si rozhýbete zápěstí, které trpí při držení myši a klávesnice. Můžete cvičit i s krční páteří. Cviků je několik.